Čus, vítejte u dalšího dílu podcastu Switch. Dneska je to tématák, novinkový tématák a jsme tady v trošku jiný sestavě, než je to obvyklý. Protože jsem tady teda já, Kuba Šindlář, ale se mnou je tady Daniel Dujsík. Dane, čus. Ahoj, Není tady tráva, protože je pondělí a tráva v pondělí nemůže přijet. Takže... A tím, že máme tématák, který je novinkový, tak jsem tady chtěl mít někoho, kdo se v té skateový scéně, nejenom český nebo slovenský, pohybuje, orientuje, tak jsem si říkal, že jakože Dan, jakožto člověk, který o to jeví hodně zájem, by k tomu měl co říct. No vidíme, no. <laughs> já se nebudu Dana úplně nějak detailně představovat, protože vy, co se pohybujete ve skateboardingu v České republice a na Slovensku, tak asi tak nějak možná tušíte, kdo Dan je, ale já si myslím, že o tobě bychom se mohli dozvědět víc v nějaký třeba jako special epizodě. Takže to si necháme na někdy příště. Pokud vás tam něco o Danovi zajímá, tak klidně napište do komentů. Ale dneska to bude hlavně teda zaměřený na novinky za poslední dobu. A no. co jsme si na ten dnešní tématěk Dané teda připravili? To je ono, jako upřímně vyšlo toho celkem hodně, takže jako říct ve součet asi na deseti prstech by vůbec nešlo. E, jako, hlavně se blíží soty, tak asi možná o tom se můžeme pobavit trošku. Uh, máme tam tři, možná čtyři horké favority, tak jsem zvědav i, kdo je tvůj typ. <laughs> a nevím, co mi tak z hlavy napadne, tak GX1000 vyšlo, ti se podívali do Evropy, uh, video se jmenoval Jagen, kde kromě teda Jeff Carlyle se objevili i jiní. Uh, to mě mega bavilo, ať už soundtrackem, tak uh, obecně jako GX. To je zase, mi přijde, že GX přivedl úplně jiný styl a styl skateboardingu, <coughs> což jsou downhilly a některé jsou fakt jako smrtelné, takže respekt jako všem, co, co jezdí downhilly v San Francisku. A tak, takže to je GX vlastně. Uh, co potom vyšlo? Uh, Adidas kolabu s Maxalur, jestli to čtu, čtu správně, v hlavní roli teda Lil Dre, největší stylař, toho musíš jako znát, že jo? Kdo to by ho neznal? No. No, to Ale je přesně důvod, proč jsem si sem jako vzal daná, protože je takhle prostě jako nadupaný. Ty to jako hodně, hodně sleduješ, viď? Ale no tak jako už víceméně dřív, teď, teď už to není tolik, co dříve. Dříve jsem dělal ve Skate Roku, nevím, řekněme pět let, redaktora, takže člověk jako musel uh, každý den dát aspoň tři bleskovky, takže jako, to bylo jak na běžícím páse. A teď vlastně, teď si spíš vybírám. Jako vybírám si a naštěstí si vybírám dobře, že to není nikdy ztráta času. <laughs> takže... a, a, máš to jako takovou už jako rutinu, protože já se pamatuju dřív, protože teďka už to taky nemám jako dřív, ale dřív jsem to měl tak, že jsem měl zaběhnutý, že jsem ráno vstal, otevřel internet a šel jsem prostě Skate Rock, board mag, Berix, tak máš něco takového, jako že na nějaký jako, nevím jestli denní bázi, ale nějaký jako pravidelnosti koukáš na třeba skateový weby, nebo už sleduješ třeba jenom YouTube nebo Instagram, kde se něco jako co objeví. Hele, <kly> Taky, měl jsem to úplně stejně, měl jsem vždycky záložky Hela a Transport a ty všechny ostatní. Teď už to v záložkách nemám teda, ale tím, že máme Instagram, tak bohu dík, bohužel, to záží, jak se na to člověk dívá, tak člověk to má jako na dosah a když ty jako lidi sleduješ nějak jako pravidelně, tak se ti to objevuje, že jo. Takže vždycky nějak jako díky vlastně Instagramu se dozvídám o, o nových videích, anebo kdekoliv jinde. Ať už víš, že Louis Lopez měl uh, cover na Trashru, tak čekáš samozřejmě nějaké video a když pak vidíš reklamu, já nevím, na FA, Kola nebo může být, uh, nebo vidíš prostě storíčka od různých kameramanů, Nesledu samozřejmě jenom skejťáky, ale i fotografy a, a tak dále, takže uh, díky nim pak se dozvídám o nových videích. No. Mm -hmm. Ty se tady vlastně nakousnul třeba toho Luiho Lopéze, my se k němu určitě dneska dostaneme, ale zároveň si říkal, že se blíží vyhlášení Skater of the Year, každoroční prostě vyhlášování nejlepšího skatera planety a poslední dobou se děje to, že spousta skaterů si ty své trumfy schovává takhle ke konci roku, možná právě s tím kalkulem, aby si vybojovali ten titul toho Skater of the Year. A to právě teda tady dneska budeme jako o tom povídat taky. Ale pojďme to vzít teda ještě, předtím jsi už zmiňoval nějaký to video, to, to, GX v Evropě, jak byly Adidas, ale další třeba video, který vyšlo jako tak jako full lentový, a po dlouhý době, tak byl třeba Element. Hmm. A já teda Element jsem vždycky měl rád z toho titulu, jak měli ty videa prostě jako udělaný jako celek. Bylo to jako perfektně natočený, když to bylo Element, Elementality, tam vlastně, když byl Nigel, že úplně malinkatý a Týba. celkově, jak to měl jako zpracovaný. Do dneška mám vlastně v telefonu uleženou písničku i z partu Vanessa Torres. <laughs> je prostě bomba. Srdcovka. Té je srdcovka. A teďka vlastně vyšlo to Element video. A jaký ty máš na to video názor? Hele, uh, upřímně jsem tomu nedával moc, uh, jak bych to řekl. Neočekával jsem nic takhle. Uh, ale tak říkal jsem si, jsou tam superména, Vinicius Santos, bude tam jako Ojane, který jako vše uměl a jako u něho někdy, nikdy nevíš, co máš čekat a jak říkáš, už jako z nostalgického hlediska víš, že Element vždycky dělali dobré videa, akorát ho t, uh, Element, teda aspoň jako u nás nikdy element více mo, víceméně moc nebyl, tak to až tak nevnímá, nevnímáme, ale přijde mi, že element už trošku, jako, ne že upadá, ale už nejde tolik vidět. Hmm. Uh, to jako jiné značky, takže uh, říkal jsem si, OK, tak zkusíme, miluji Future Nature, Boo Johnson a tady tyhle další jako lidi, co teď už třeba Boo Johnson tam není. Uh, a jako mega. Uh, ať už uh, z pohledu kameramanského, tím, že jako natáčím, tak uh, uh, respekt. Uh, color grading, že jo. To není jako... Člověk si jako myslí, že, že to je jenom o tricích, ale není. A to video je jako celek strašně skvěle udělané. Barva má uh, kamerou, editem, hudbou a samozřejmě triky, no. Takže vlastně <hým> když to vezmu jako, tak jako celek, je to fakt skvělá, skvělá podívaná. Mm -hmm. já, to mám, já, to mám, jako podobně, nebo hodně podobně právě jednak z toho nostalgického hlediska jsem říkal element. Toho zase bude prostě dobře udělaný video jako celek. Nějakým způsobem se tam zase budou jako projevovat určité jako elementy. Což v tomhle případě bylo hodně jako, ale to jako úplně neprozrazujeme, ale tohle asi můžeme, protože to není trková věc, ale co se týče toho nějakého jako pojítka skrz to celý video, tak byl takový jako odlesk, který se vlastně různě jakoby objevoval na různých jakoby prostřizích, což mi se jako líbilo, že to bylo právě tady tím jako propojený a, a, fungovalo to potom jako celek. Co se týče toho složení, tak moc, jak, jako, jak říkáš, ten element jako není už tak jako výrazný, jako to bylo dřív. A vlastně já jsem pořádně jako nevěděl, kdo teďka v tom elementu je. Respektive věděl jsem, že je tam Apple. Jo, prostě to, to, jsem věděl, jakože ten tam je a jest tam bude, tak to bude bomba. Jo, Ab a, To je prostě... Oh, to je prostě vlastně tak. jo. Tak, uh, ale ten je jako onan, jak si říká, onan? Ojanen. Ojanen, ona, ojanen. Tak u toho právě vím, že to je prostě jako týpek, který udělá jako nejrůznější věci. A, a, tady se to jenom potvrdilo, že jako on tam fakt jako... Co teda pro mě z pohledu toho videa jako celku, tak co mě jako trošku jako sralo, což teďka možná poslední dobou je i nějaký jako trend, že už nejsou jako vyloženě party. Jo, že to bylo takový jako různě promíchaný, že vždycky byla nějaká jakoby, část, ale třeba ten jako, tak ten se tam jakoby, ten různě, tam byl všude, ne? ten se, přesně tak, ten se tam jako prolínal kompletně jako celým tím jako videem. Takže to byla trošku věc, která mi tam trošku jako srala. Ty mi to třeba jako nesralo, já nevím. Jako... Já ty mám asi radši, jako když je to právě jako tohle je tohle část, tohle tohle část a jako ať se tam kurva nemíchají. Hmm. Ale jako to je sto, sto lidí, sto chutí, přesně, přesně tak. <laughs> <laughs> Takže, ale když to potom vezmeš jako celek, tak to fungovalo prostě jako perfektně. A jak ty říkáš, jako ty barvy, jak to měly taky jakoby trošku jakoby utlumený, jsem tam, tam byly záběry, které působily, že jsou udělané, jak kdyby byly natáčeny jako jakoby starší kamerou. Do toho, jak jsi říkal, ten color, grading, o kterém jsem slyšel, že teďka si taky trošičku do něj zavřednu. No, jednu noc, možná jednu, jednu noc. Ale právě v rámci tohohle videa se objevil i skater, který letos v České republice strávil docela dost času a strávil docela dost času s tebou. A to je Rio. Jo, jo. To Rio Sejiri. Japonský zabiják, který se asi většina z vás bude pamatovat z dřívějších do hlavně z Mystiku, kdy byl jeden z prvních vlastně Japonců, který jsem takhle jako jezdil. Který to vyhrál. A který hlavně. to hlavně vyhrál, přesně tak. Takže ten tady strávil nějakou jako delší dobu a má vlastně přejezdí za element, tak tam má i nějaký triky. A já, jako by mě zajímalo, on tady byl samozřejmě na závody, byl tady jako na Mystik, a jak to, že tady vlastně jako zůstal takovou dobu? To se ptáme každý. A je to jako... Jak vlastně... co člověka přiměje zůstat v České republice, když takový to jako nejlepší no už je jako pryč? Hmm. Až tě k tomu, když žiješ v Tokiu, tak tam, podle mě, jako no, tak si je. myslím, že se získají to je líp. Každopádně, uh, jak říkáš, přijel na Mystic, uh, po mystiku byl tady pár dní. A to teda jsem se rozhoděl až potom, že jo. Uh, přišel jsem třeba po dvou týdnech po Mystiku, Přicházím na výstaviště, můj nejoblíbenější skatepark tady v Praze, vlastně v celém Česku. A vidím Ria, a říkám si, ty jo, Rio, co tady dělá, ne? Když je dávno jsi, po Mystiku, jsi se jako jo, no, si spletl skatepark prostě. A, a <kohem> tak mi to nedalo, tak jsem za něm přišel, nebo potkali jsme se na Bengu a říkám, hele, co ty tady, jako a on, No víš, chtěl jsem odjet, ale měl jsem pozitivní test, takže jsem se nemohl dostat zpátky, takže jsem musel čekat další týden, kdy vlastně měl další pozitivní test, <laughs> takže vlastně po dvou týdnech, kdy jsme se potkali, tak už jako vlastně čekal jenom pár dní, kdy, kdy mu to vyprší a odejde teda zpátky. No a já klasicky s batohem <laughs> jsem se zeptal, jako hele, jako nic, jsem prostě... Nevím, prostě jsem tak jenom no tak prostě zkusil, na, prostě mě to prostě baví. Prostě jsi naběhl s tím zdeníčkem, že chceš autogram a <laughs> aby jsi s, s tebou natočil nějaký video, že jo? Uh, no, možná uh. <laughs> trošku zvaličuješ, ne? Jako, zeptal jsem se hele, mám tady kameru, jestli chceš, tak prostě můžeme něco natočit. A... Uh. Tak nic, tak jezdili jsme, každý si jezdil svoje, přichází. jako, že nechtěli, jo. No, on říkal jo, když tak jo, že když tak jo, tak, když řek, tak jo, okay, okay. jo, on, on, on jako, nevím, Tak on co nebyl takový, do... no jasně, jdeme na to hned. No to ne, to no. jsem se s ním pak bavil jako zpětně a říkal, že. No, že tak jako, když někam přijede, tak že se lidi ptají, jestli chce něco natočit, tak on jako, že jo. No a pak občas toho lituje, že prostě vyhrátí nějaký trik, a ok, to je špatně natočené. A... a já jsem měl naštěstí to štěstí, <laughs> že po deseti minutách přišel a říkal, tak jo, tak můžeme něco zkusit natočit. Tak jsme, jsem vzal kameru, začal jsem točit, no a to jako, Let, jako frajer začal vracet se Switch Frontku, kde nechci říkat moc triky, protože ještě vyjde jako takový krátký editek z výstaviště, ale uh, tak tam nasázal nějaké triky, tak jsme dali Game of Skate a uh, jsme se a jako celkově mě bavilo vlastně, jak, uh, jak má stejnou vizi a nějaký pohled jako na skateboarding. Uh, dříve samozřejmě byl největší hvězda, že jo, to prostě uh, Nevím, jestli je to tajné nebo ne, ale prostě normálně mu platili jako Hilton a holky a nevím co všechno, <laughs> takže, takže tak a pak jsme se teda jako nějak domluvili, že, že dáme session další den, tak jsme šli další den, tentokrát jsme šli na street protože já rád točím na streetu a on taky má rád street a má rád party, takže jsme šli, no nějak se to začalo sbírat, jeden den, druhý den, nakonec jsme vlastně týden strávili jen tak na streetu, samozřejmě ne s pánem, že natočíme nějaký part, ale s tím, že jsme, prostě, jsme si to užívali. No, chodit, jako to byl celkem náročný vlastně celý měsíc, protože jsem chodil třeba... No a počkej, on teda jako, uh, už měl vlastně odlítat, že už měl potom druhým, jako, že byl pozitivní, už mu to vypršelo, ale on teda si nakonec řekl, že... Jo, on teda zůstal a pak vlastně byl teda tady, nevím, kecám, týden, dva, ještě jako další a mm. říkal teda, OK, byl čtvrtek a v pátek mu měl, letět letadlo. Že má jako buknutý, buknutý tiket, No, takže... Ale tím, že jsme měli několik jako záběrů, tak třeba ve dvě ráno se optám jen tak jako ze srandy, že hele, no, tady musíš zůstat, ne, prostě vlastně nějaký, jako to už musíme dotočit prostě. O, no, strašně bych rád, jako, že jsi to tady oblíbil v Praze a že, uh, že uvidí. Tak OK, tak jsme šli spát, všechno. No a ráno nám píše do společné skupiny, že ne, hej, hoži, takže zůstávám, ještě další týden, dva a natočíme part A říkám, Vole, okay, tak jakože to je pro mě největší podstaví, že vlastně tady s nějakým uh, danem z horní dolní prstě. Chceme <laughs> uh, se, že jsi <laughs> No, tak já vím, předtím ještě město, ale... Ale <laughs> jo, je to k horní dolní Takže tak, no, takže vlastně až potom jsme si řekli, tak asi do toho nějak trošku se šlápneme. Problém bylo samozřejmě to, že... Uh, nebo skateboarding není tak růžový, jak se zdá, obzvlášť na streetu, takže uh, zvrtnul si kotník, to bylo v Plzni na závodech. Uh, a ta Plzeň, uh, ta prostě, ta je tady, tady ta pořád. Tam <laughs> se stalo věcí. Uh, je to tak, no. Uh, a stejně tak se tam stalo, že si zvrtnul kotník hmm. před pět minut před závodem. Takže to byla jedna věc. Druhá věc byla, že když jsme točili last který Bohužel nedal, byli jsme tam třikrát, ještě v den od, let, od letu jsme tam byli, <laughs> tak to bylo celkem jako super story, každopádně nedal to a tam si dal vlastně záda e, na tom, když jsme tam byli po druhé, takže a já jsem byl vlastně ještě týden v Budapešti s Kopou a jako s klukama z Ostravy, takže mm -hmm. vlastně neměli jsme až tolik jakoby času natáčet jako prostě na 100%, ale něco z toho vzniklo a uvidíme no. No, se to lidem bude líbit. Uvidíme. Právě dneska, když koukáte na tohle téma to Novinkovej, tak tenhle ten pár z České republiky RIA vychází, najdete ho samozřejmě v popisku. A já teda jsem ho ještě neviděl, takže stejně jako vy, tak pro mě to bude premiéra, takže se těším, co jste společně vytvořili. A že máš vlastně takhle za s zahraničním skaterem, což musí být prostě super. Je to, je to paráda. Je samozřejmě Samozřejmě, je, to... je jako nejvíc, kolik člověk a... A už jsme se i bavili, že asi si udělám výjel do, do Japonska, takže možná jo, tam třeba někde hele, další. Takže vlastně ví. to bylo od začátku kalkul. Dobře, rozumím, tak jo no. Hele, nechceš tady, tady natočit nějaký edit v parku jo, a za pár měsíců Tokio. Okay. <laughs> ne, Dobrý. tohle jako já nejsem zároveň jako člověk, který by lezl někomu do prdele, takže ne, já, si prdele. Príšel, já vím, přišel to jako zhodou náhod a hru náhod, možná to teda bude pro element, ještě to nechci zakřiknout, takže uvidíme, teď čekáme na vyjádření a... a oh, takže takový sneak peek tady. Ty. Možná, no, uvidíme. Okay, dobrá, jako? budu, budu držet pěsti. Děkuj, děkuj. To byl to bylo element. Element video prostě je týmový, full -end. A když jsme u těch jako videí jako takových, tak vyšel Supreme což prostě Supreme, že to teďka frčí, ty vole, všechny malý děcka se No přijde, že to frčelo jako dříve, že? Jako a neví, co se týče já... třeba oblečení, jako tím, že já si jako fashion, tak mi přijde, že předtím byl megabum a teď už je to takový jako, jednou za čas tam nějaký dobrý kousek nebo nějaká jako kolabo, ale nevím, možná, možná se pletu, jako jede jako, to furt samozřejmě. Takhle, já, ale já, co se týče saprimu, tak uh, za poslední dobu jsem o tom věděl jenom díky Davidovi, že bylo vykupovat v Berlíně story. Takže jako, to je pro mě jako saprým, jako, jo, ale že bych to nějak jako já třeba sledoval po skateové stránce nebo po tý, jako, o tom odvětví, to se úplně říct nedá. A teďka teda vyšlo to video. A play dead. Já... Play dead. A já teda jako musím říct, že to video jako takový, mě má bolela hlava. Protože jako... Jsem opravdu nečekal. Protože jako zoom in, zoom out, uh, že jako tam bylo takový zoomovaček. Samozřejmě je to takový ten jako jejich styl, že jo? oni ty videa takhle mají na zoomovaný a, a zase je to z lidí z chutí, ale třeba mě osobně, já jsem z toho byl úplně vyřízený. A zároveň některé jakoby triky nebo ty záběry, jsem říkal, tyhle... No. <laughs> Takže jako pro mě to Supreme video spíš bylo takový, jako že jsem se na to podíval, aby jsme si tady o tom mohli popovídat. Ale že, jako, že bych z toho <laughs> měl nějaký, ale že bych z toho měl nějaký jako požitek, že bych řekl, tak tohle si chci pustit znova. To v žádném případě. Jako jo. Ale co ty a Supreme video? Hele, upřímně, jako, kdybych měl srovnat, je to třetí full -end video, první bylo Sherry, druhý bylo Blast a třetí je tohle. Tak uh, za mě samozřejmě největší srdcovka je Sherry, byl tam ještě Dylan a bylo to All Black, což možná moc lidí jako nebaví, ale mě to teda bavilo. Mm -hmm. uh, Blest, OK. A teď se teda budeme bavit o Playdead. No, za mě asi nejslabší z těch všech tří. Uh, těšil jsem se na soundtrack, protože jako Stravek vždycky vychytá jako songy a je takové, vždycky to jsou takové videa, které si pustíš, i kdyby se nedíval na tracky, tak si to pustíš kvůli hudbě. Jako některý, se... některý, jo, jak tam byl třeba ten jako rap, občas takový ten jako, Undergroundový, no. tak, tak jo, mm. to je pravda, že vlastně to bylo dobrý. No, takže to. A to se týče, trik, nebo takhle, první pár, tak tam mi přišel úplně jako frér Sally se jmenuje, Sally Cormier, myslím, jestli nepletu, tak ten dostal jako zbytečně moc prostoru. <laughs> frér měl showy Greb a olí a to je vlastně všechno, mi přijde. A měl no, tam nevím, jak, jak dlouhou část, takže to mi přijde jako zbytečný, ale dobrý, budíš, prostě je to saprim. E, tak jak říkáš ty, ty části, kde byly, e, kde byly ty repy, to znamená Seven Strong, byl tam, nevím, Chris Brown a ještě jeden, tylo, to bylo jeho jméno. Teď, no, nefuk, teď jsem, teď mu dal já, jméno určitě neřeknu. No to. no, to, je fuk, jako, je tam jeden, který mě jako celkem lejsi, jste možná si budeš pamatovat uh, známý spot v New Yorku, taková hnědá mramorá zítka, že tam všichni, teď tam dělal ty show nose blend ze spodu je, jo, no, a no, ten frér vi, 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 tam dělal uh, backsmino heel flip jo, out, jo, tak, to, jo, tak, tak, vlastně ten. To jako, když jsem viděl, jak to udělal a moc se tady ten trik jako taky jako nevidí, tak jako Hmm. Ale obecně tahle ta část, vlastně, říkáš, když byl, třeba ten rap, tak jo, to, to mě bavilo. Mě spíš jakoby seral ten vizuál. Hmm. Jo, zároveň občas některé ty triky. Já zase chápu, že ty spoty tam jsou jako těžký některý prostě, vlastně, že se, by se mu udělal úplný prd. Mně přijde, že by mohli být ještě těžší, kdyby to natočili jinak. No, jako občas, nevíš, občas jako, to z toho ani nevyniklo, to je další věc, no. Ale jako, jo, no, takže to... Mně je. přijde jako, že se bavili s kopou a no, nějak v naší skupině, jako ostravské a právě jsme se bavili, že je, ten strovek to podle mě dělá na schvál těm skateru, protože nebudu jezdit, tak jim schválně kazí závěry, víš co, <laughs> aby to tak nevyniklo. <laughs> Nevím, to asi jako Zároveň tam byl týpek, který nebyl, jestli byl před tou částí, nebo to je jedno, ale začíná tím olíčkem do toho Bengu, kde se dvakrát sekne. Ty voleno. A ten se tam jako rozseká takovým způsobem, že na tom oni jsou takový ten jako, nebo taková ta ukázka, že ten skate je fakt jako tvrdý. Že máš jako party, máš skateboarding, který je takový jako něco jak Real Madrid ve fotbale, možná dřív takový bílý balet, že to je taková jako pohodička, je to hezký všechno to, ale tady to bylo fakt takový, jako že tam vidíš fakt takový, jakože víš co, řekneš si najednou se mnou jako jednoduchý trik, ale ten spot tomu dá potom takový to, že ten člověk tam prostě fakt nechal ku sebe. A tady v tomhle případě vyloženě ku sebe. <laughs> tam jsem si úplně říkal, no jo, tak máš to saprým tílko, tak to do toho utři, ty ve. No. Za, toby, jako za to za by za někdo vraždil. <laughs> jako je to zároveň, mi přijde jako dobrý marketing, víš, jak děláte? nebo Takhle, ty detaily, které točí, a ještě ve slomu, tak mi přijde, že to pěkně vystihne takovou tu, ten mood, ten, jako jestli je v hypeu, nebo jestli je přehulený, prostě, nebo jestli je kdo ví co. Zároveň marketingový tak mi přijde vždycky závěr na sapry, prostě trek a takhle, desný. že jo, to musí být. A, ale za třetí, jako asi souhlasím s tebou, jako taky mi to sralo, jako tak že někdy už moc, je to fakt moc, bylo přesně, to moc, no. Takže... A ještě, když jsi zmínil ty, ty zpomalovačky, tak my už jsme to tady v jednom tom tématěku řešili, což mě třeba z pohledu jako videa, série, když se zpomalují záběry, které nemají dostatek frameů. A vlastně to pak není plynulý. A 99% lidí to absolutně neřeší, že je to nezajímá ani jako, nebo to. Ale já jak na to jsem jakoby navyklý, že to jako řeším, tak pro mě, když vidím zpomalený záběr, který se vlastně jako, tak jako kouše. A samozřejmě dřív jsem to dělal taky. A tak v tu chvíli to na mě strašně vyskočí, že to nám jako vyskočí z že úplně, mm, co to kurva je. Co takový ta imec, ten se podle mě trhá vlasy. <laughs> no, tak ten, ten, musí úplně u toho jako chcípat, no. Ale celkově jako, když to jako vezmu, tak to bylo prostě jako hustý, ale některé věci tam bylo prostě buď zbytečný, jak říkal, že tam měli zbytečně moc prostoru, a nebo jako co se týče toho zpracování, tak mě to úplně jako zabilo ten požitek. Ale byl tam ten Keder, který u toho je docela zajímavý sledovat, když se o člověk pamatuje ještě úplně jako malýho, tak jak se vlastně vyskytovává, jak se možná vyhuluje. Díky Reynoldsovi samozřejmě jezdí, tak jak jezdí. to mě, to, mě, to mě docela jako překvapilo, že on tam má taky, že jo? Záběr, ale. Takže to je docela jako zajímavý sledovat ten jeho jako uh, vývoj. vývoj. Nebo, no. A docela je, je, tak a docela, je, jako zajímavý, že on si nahazuje skate jak Reynolds. Všiml jsi z toho někdy? Ne, to jsem si uh, nebo takhle, ne jako Reynolds. Reynolds ho nahazuje, on jezdí regulér a nahazuje si ho ne levačkou, ale že běží a takhle by se vlastně naskakoval jako na regulér, ale on ho drží v pravačce a hodí si ho takhle. Druhou rukou, tou zadní jakoby. Počkej, on je jako Fakt, jo. jo, to se někdy podívej, když se rozjíždí okay. na schody a schválně se to pak někdy zkus. Ne, no, podle mě to bylo, jak dělal to svečkinu ze schodu a neodejahlo. To byl úplně zbytečný záběr, Já si říkám, že. No, na to, to nebude dělá Ale jo? co jsem chtěl říct s tím nahazováním, tak kejdr, když ty třeba si nahazuješ skejta, nebo možná 99% lidí, ho drží za ten nose normálně nahoře. Ten kejdr ho drží takhle ze strany, jakoby u kolečka skoro jako by ne pod ním jako u treku, ale drží ho takhle ze strany ten skate. A to je taky úplně si říkáš, tyhle... Třeba... to, jsem dělal jednou, jsem byl na streetu a nějak kávo, strašný to jsem... vítr, tak jsem to musel držet vlastně ve dvou a levou jsem držel takhle, ale to jo, bylo tak jednou, okay, to jsem to, vedou, ale, jenom, ale, ale jakoby... on, to drží, on to drží tou jednou a tak já jsem dělný, taky jo. jednou jsem to tak zprdele zkusil a jak to držíš jinak ten skate a to těžiště nebo dáváš tomu jinou tu energii, tak jsem si samozřejmě ho hodil, i kdyby primo, že jo. No, úplně, <laughs> Ale OK, to jsou teda takhle věci, které jsou asi jenom pro mě, jako že se na něma pozastavím. Ale samozřejmě poslední part v tomhle videu nemá nikdo jiný, než Tyson. nebo Tyš, Jones. Tak co si o tomhle last partu myslíš? Když opomeneme teda uh, to natočení a, a tak, ale vezmeš to po, fakt po té jako trikový stránce, co on tam jakoby ze sebe dostal z tohohle pohledu. Jedním slo slovem asi nesmysl, <laughs> jako frér nevím, kde vede tolik popů, jako to je úlet a hlavně, asi mě víc bavila ta první část, protože mi to připomíná Amerika Stay Gold, kdy Brian Herman skáče právě přes pikniky. Má já, jsem to, vid, to já jsem to viděl, jak jste dával na storíčko. No úplně, to je prostě, no, jako Amerika Stay Gold je největší srdcovka. A říkám si, ty vole. Ale A ty, kud... že on to pozvedl trošku jako na vyšší level. Že Ale prostě já, jsem, já, přes... já, jsem, teďka chtěl říct, že ten Herman je furt víc. Stylově jakoby ta tak část. No. Ale jako tady přes ty koše ta první část, kde jezdí ty sérky, tak jako... Mně přijde, že celkově, on má teda brutální pop, ale on jako... Mně přijde... Ale on, u něj to tak jakoby nevypadá. On je sám o sobě prostě je vysoký, že jo? Nebo tak to na mě jakoby působí. Ale on, když dělá ty triky, tak on je třeba, on tam dělá no back hill, nebo to možná dělá i někdo jiný. Ale oni mají takový, některý ty lidi tam v tom sapinu takový zvláštní styl, že jako vypopej úplně triky, ale dopadnou skoro na natažený nohy, nebo že dopadají tak jakoby zvláštně. Mm -hmm. A je to prostě pro mě vždycky tyhle to vypadá, kdyby to udělal jak nic, tyve. Já jsem, jako jsem si zastavoval, když dělá Olíčko ve Fili přes koš do, do skočky. skočky a frár měl jakoby, nohu, že zadní nohu měl, jakoby, jeho zadní koleno pravé, bylo pod tím druhým, takhle prostě na šiku, jo, jo, Jako jo. v x -ku měl nohy a prostě najednou vystřelil. Já nevím, jak to dělá, a jeho hmm. nohy jsou takovéhle, že? Což jako... To je pravda, že on vlastně ještě jak často jezdí v těch kraťasech, že jo? tak tam vidí, že on, když se odráží, tak nemá klasický žirou kolena rovně, prostě takhle, jako do, když jde do toho dřepu, ale má je právě něco na způsob uh, Trenta, McLanga, který trošku. má taky, který má trošku, taky jo, takový ano. jako to, ale, ten, uh, ale u toho, takže ona to vypadá ještě trošičku jinak tím, jak on je jednak vyšší, zároveň ty nožičky má prostě fakt takový, jakoby, párátka, asi úplně párátka ne, ale v tu chvíli, jak má ty krátké kraťásky a to, tak to tak prostě Ko jako by vypadá. Ale asi má, jako, jako jo, méně, to, ale, jako tím, jak je vysoký, tak prostě to tak jako vypadá a vystřelí to tam jako nehorázně, no. A mm. jako ty triky, jako ty třeba ten, ten, hadr, ten hadr, teď jsem to chtěl říct, <laughs> <zís>, ten hadr <laughs> to, <laughs> do toho, do a tam je největší, největší prdě, jak ty, jak ty kluci za ním utíkají, aby si s ním dali pro... nic. do a nic prostě nedal. <laughs> No, takže, to je, On vlastně v předchozím videu tam dělal backside, flip, jestli si pamatuješ, je, myslím, jo, že to byl blast. o tom byl i rozhovor, že tam vždycky někdo chodil z těch dveří ocelových, jo, takže jo. to bylo jako celkem těžké natočit. A teď tam nalhadrno, což no. jako. Vole. Takže jako pár prostě jako brutální. Poslední prostě pár toho videa, ale. Jak jsme tady říkali, že vlastně jako se blíží to vyhlašování Skater of the Year, tak pár dní zpátky, respektive pár dní po tom, co vyšlo tohleto video, tak tady máme další part, Taishona. To bylo možná den potom. Možná ne, den nepotom. nebo no, dva, to vlastně jako, je. Ale má vlastně značku. Znamená King, King Skateboards? Přesně tak, King Skateboard. Já jsem si právě říkal, když jsem v tom uh, Supreme videu viděl jako záběry na skate, viděl jsem tam tu korunku. A já jsem měl furt za to, jestli je za FA. Jo, jo, jo. a teď si říkám, to je nějaký jejich design. Nějak jsem to neřešil vůbec. Bylo hmm. mi to jedno ve výsledku. No a teďka vyšla takhle ta věc a je, a je to vyloženě jeho značka. Údajně, hmm. je, jo? Údajně, jo. Hmm. Nevím teda, proč uh, si to vlastně založil, ještě s, uh, s Nikelem odešli s uh, Fucking awesome. Ale těžko říct, jako do toho člověk nevidí, víš to, jestli tam mají nějaký býv nebo ne, ale Myslím, prostě si to založil. Mě to logo třeba jich jako vůbec nebaví, opět... ale tak to je jeho věc. E... Mě baví, jak je jednoduchý. <laughs> jako nějak mi seděl do toho FA, ale to je fuk, no. no. Ale každopádně páně... pár. <laughs> každopádně pár. T... Jako dobrý, no. Jako, co jako se říct? Jako třeba jako nejvíce pamatuju Switch Nose Blunt. Já nevím, jak se to Bay Bloks se to jmenuje. Já jsem, je to v LA dvojblok a dělá switch, switch, hmm. Ble, switch blend, do norm, ne, to do, je San Francisco. SF? No, to, to, mohne, se, to je, to, San Francisco. to je hnedka na tom PR7, myslím, hnedka vedle. Okay. Takže jak máš ty manuály, tak potom se tam, myslím, jako dají jezdit i ty sérky, možná z pletu, ale myslím, že to je hnedka kousek mm -hmm. nějak od toho. Nikdy jsem tam nebyl samozřejmě, mm -hmm. ale pár videí jsem viděl a mám za to, že to je někde v té části. Ale to výsledku jedno, je to prostě velká svině, přes kterou on udělá ten switch, front nose byl jako, jak kdyby dofetil vlastně do normy, mm. no. Já jako z začátku jsem si myslel, když tam vlastně je ten prostřih, kdy on tam dělá ten var do manuálu přes ten gepík, je to jenom ten pokus, mm -hmm. tak jsem si říkal, ty vole, tak to bude jako z nějakých jako second uhlů toho supreme partu yeah, nebo yeah, to, yeah. A což jako ve výsledku jako nebylo. Bylo to přes tu mezeru velkou. Jo, jo, jo. Jo. A, a jako taky zase prostě jako hustý, co teda pro mě bylo takový jako, co jsem říkal, mm, OK, tak seš ten jako krutej skater, tak OK. Když tam jako napálí toho týpka, týba. nebo napálí, že prostě mu tam neuhne, že jo, nebo něco. A nebo, nebo, takhle. No, tam je i on dělá přesně. No, on dělá, dělá várna patník, no. ne? A pak objíždí tu ženskou a vráží do toho týka, který vrazí jo. do, neko narazí do toho baráku. On byl vždycky takový. Jestli jako, pamatuje, právě že to je, jako to je šery, frér maličky a normálně. Gangster, no, no, prostě, no, no. no. Takže, ale to je <coughs> zase tím, že jako pro mě je to takový, že no, tak OK, dobrý. Ale on tam zároveň, jestli si všimnul, je tam rychlej prostřih, kdy on dělá uh, snad svidžel přes takový ten květináč. Tam dělal Dolan Frontkick. A frajer tam má pokus, kdy skáče přes to. A ty tam stojí nějaký sekuriťák. A on to, pošle, on to pošle přímo do něj. Takže to jsou... A tady zase jako je takový to no, jasný. Můžeš mít skatery a skateový videa, který jsou takový uhlazený, takový ty... Možná bych to řekl jakoby i sportovní. Ale pak tady máš i takovýhle, prostě, který furt ukazují, že ten skate jednak je tvrdý, co se týče prostě toho spotu a něco tam udělat. Ale zároveň i ty lidi, si furt držej takovou tu jako image to se mnou nebude nikdo prostě jakoby vyjebávat. Tady jezdím. Tady jezdím, přesně tak. Což třeba pro mě už je úplně jako pase, jo. Mm -hmm. protože ani sám takovou jako náturu nemám. Ale ty lidi, když v tom asi nějakým způsobem vyrůstají a to, tak OK. No. New York, no. New York, <laughs> přesně tak. Takže jako hustý. A teď otázka. Jako, já jenom ještě no. j ten vár. Já jsem koukal právě na nějaké storíčko, kde frér jako točí ten spot, jak to vlastně vypadá a vypadalo to jako nejtěžší prostě. A pak jsem se dělal zpátky na ten závěr a říkám si, to je taková škoda prostě, kdyby to bylo natočené jinak. Takže jsem hmm. jsme u toho, jako ta kamera dělala fakt hodně. Ale jako pár za mě top. Asi, jo. ale víc mě baví teda Supreme. To mě asi taky. Tohle byla taková jako... No, Aby ne... Se ne... jako, mám tady zbytkové z... No, jako z... <laughs> se, já, jsem, ne, já jsem nechtěl říct jako leftover, ale ale jo, no. Ale spíš, jako, jak jsme se bavili o tom, že se teda blíží Skater of the Year, že to takhle prostě vychází, tak asi, asi má prostě o to zálusk. A uvidíme, jak samozřejmě uh, budou. Tam, tam to je vyložení, že lidi hlasují a ještě do toho ně, nějaký lidi z jako za nebo to je jenom na hlasování? Ale to já nikdy nevím. Jako vím, že vždycky je na jejich jako website, že hlasují lidi, ale stejně mi přijde, že to lidi, jako vybírá někdo z trashuru, já, víš? Ale já já jako kdo nevím, ví? ale uvidíme teda, ať už lidi, nebo kdo to bude posuzovat, jak tomu přihlídne, ale samozřejmě takže on není jediný, kdo se o tenhle titul zase chce ucházet, protože dneska, když natáčíme tenhle ten tématák, je 5.12., tak vyšel part, který je vlastně součástí tak jako double partu, ale budeme se bavit hlavně o té jedné části, o konkrétním partu, a to part Luího Lopéze. Tak povídej, já to, já to na tobě uvidím. <laughs> ty víš, ty víš. <laughs> ne, samozřejmě nechci být zaujatý, ale jsem. <laughs> ale jako takhle, jako beru to objektivně, kdybych měl jako srovnat, já nevím, Tisho, Lowey, Nigel, tak je fakt, že Trasher hodně pohlíží i na tu business stránku, což jako u ho, co tak teď vyjde akorát jako Colabo, Converse, Lopez, fucking awesome, a dobrý, měl jako cover a víceméně jako od, co týče biznesu mi přijde, že nic moc už jako, že ten prostě skateu mm. a je nejlíp a má prostě dar od Boha, že to vypadá prostě krásně a je kreativní a všechno. No. Pak ten Tishon, že ten má jako hardy s celkem rozjel no, a Nigel má vlastně Disorder, ten taky rozjel. Takže jako těžko, těžko takhle jako porovnávat. No. A ten Louis Lopez, No <laughs> on vlastně měl ten Louis Again and Again, ten yeah. part, mm -hmm. to bylo pro FA, pak vyšel Spitfire Honor Roll, jestli čtu správně, tam byla jako, a trošku filmová hudba, ale vlastně jsem se na ní zvykl, protože to je Louis. <laughs> <laughs> Takže i kdyby tam byla dechovka, tak dám to prostě zkusnout. Tak, tak. <laughs> no a teď vyšlo tohle vlastně. Uh, jako samozřejmě objevil se i na Copenhagenu, úplně si pamatuju, že to je takový ten board slide, flip board slide. Uh, no a teď tohle, na to jsem čekal dlouho, protože já jsem viděl jako nějaké storky od Reina Rýho, uh, že bude vycházet pár i s s Erikem Hererou, který se teď stal profíkem u Chocolate. A uh, nakonec to tady není jenom jejich part, objeví se tam samozřejmě i další, Shane Farber, no prostě klasika jako Converse týpci. no a Lowy jako zabil, ne? To by to nebavilo. Jo, jako mně se to líbilo po stránce zpracování, protože mělo to hlavu a patu, bylo to prostě, zase když já to jako třeba s tím Saprime, tak to je nebyla Dudy samozřejmě každý má jakoby jiný styl, jinak se prezentuje, ale třeba pro mě, z mýho pohledu, je tohle to daleko příjemnější. Zároveň, když se tam kombinují zase jako i záběry, které jsou jakože udělané, že byly natočeny jako, jako starší kamerou, jsem tam snad použil jako černobílý záběry, celkově to mělo jako takový jako příjemný vibe. A je teda fakt, že u toho Louisho potom v tom partu ten song jako úplně nebral, ale zase k němu to prostě sedí k tomu stylu teďka, jaký asi jakoby má a to bylo to prostě žoura, kytarovější a to. A když to vezmu z pohledu jako skateboardingu, no, tak jako zase ty spoty a ty triky, které tam dělal, tak jsou jako hustý. Líbilo se mi, že to mělo nějakou jako uh, gradaci, že to prostě fakt se furt a furt, furt prostě zvyšovalo a, a některé ty triky zase, z mého pohledu si říkám, proč na tomhle spotě bych vůbec jezdil? Jo, že bych tam vůbec jako, že by mě jako nenapadlo na něm jako jezdit, jo? že tam prostě něco vidíš a on přes Volorajt ještě do něčeho bouchne, nebo máš prostě nějaký jenom stoján, uh, železnej, železný, kulatý jako rail. A udělat tam ten Hillflip Backnozer, který je vlastně takový jako bongovej, takže si říkáš, no, tohle to jako napadne, jo? takže jako jo, hustý a když to ještě vezmeš s tím jako předchozím pártem, tak to je zase jako by posunutý o level dál. A když potom vezmeš jako ten last který za mě typově je takový, že si říkáš, ty vole, tak tam mě v životě nenapadlo vůbec, vůbec jako, to... jít. Vůbec. Takže jako hustý a uvidíme, protože taky má vlastně třetí, třetí mm -hmm. neco spart, No, když jo. Jsi vlastně říká, takže máme To tady... Se ještě byl v nějakém volkom videu Jasný. a podle mě Converse Veredas ještě vyšlo, jestli na pletu, což bylo, jestli někde z Mexika. Hmm. Takže o něm taky jako hodně slyšet hned, když vezmeme, že tady se teda hraje o ten titul, takže jako? máme tady Tajšana, máme tady Lího, no a posledního trio, ty už si jako zmiňoval, tak je vlastně Nigel Houston, který má teďka nový part pro Nike, Need který vyšel snad tři, čtyři dny, týden, nebo potom, co mu vyšel part Shine On. Hmm. A zároveň, za... to ano, a zároveň vlastně, když to bylo v první polovině roku uh, pro jeho značku Disordered v rámci toho videa, tak měl taky takový part, který Teď zpětně, když se na to díváš, tak je takový left-overový, no, pro, mě, pro mě třeba taková jako zajímavá věc, uh, když si vezmeš ten Disordered, na tom jakoby videu, uh, jak měl ten part, tak uh, když se na něj podíváš, tak tam nenajdeš záběr, kde on by měl kalhoty, celý je natočený jenom v kraťasech. A takhle jsem si ho teda zafixoval. Říkám, OK, tak Frajer už teda jenom v těch kratiáskách jezdí. Teď vyšel ten Shine on a tam, OK, tam měl jsem tam ty, jako, uh, ty legíny nebo ty elastáky. Nebylo to jenom v kratiasech. Říkám, tak dobrý, tak ještě občas jako má i něco jiného než kratiasy. Ale pro mě to je jako fascinující v tom, že on má jako spoty úplně jako zabijácký. A ty tam jde, někdy jde třeba jenom v těch kratiáskách, že ani to tričko nemá. A tam, když se až jako hroznou, no, tak jdeš prostě srád, jo. No, ale když teda vezmeme teďka ten poslední part, uh, nide Need tedy pro Nike. Ty krávo. Ty krávo. To krávo. Jako, na to nejde nic říct prostě. Jako když, když... jsem říkal, když jsem říkal u Luího, že to má nějakou jako gradaci, tady to má taky nějakou gradaci, ale co trik, za mě, co trik, tak bylo prostě jako last trik a prostě já jsem tam viděl triky na rejlech, a ne na malých rejlech, který jsem prostě v životě neviděl. Jo, jak, nějaký jako fakey big spin, co to je jako... Fakey front big spin, jako by Jak s, kdyby... Ne. No, no, prostě úplně jako... S, blenu, do ještě, no, do fakey ještě, to bylo divný, no. No prostě jako, že tam má takový jako... Nebo jak on si dělá v úvozovkách prdel. Jako... Jak dělá fakie blend, kick jo, jo, out a jo, jde... <laughs> A jde potom na rails kripla. Tak je to, hele, jakože umím techniku, ale na co budu jezdit Přesně techniku, tak, na tady je, jako na řídce, na V tu chvíli tyhle, tak ten to má úplně na párku. Víš co, uh, normální jako by člověk, nebo skater, to je jedno, by na ten trik, který on dělá před tím uh, railem, tam to... strávil prostě ble, vládí. Frér si to udělá. Mě by ale tak je, fakt, že to vlastně potom jednou říkal, uh, myslím, buď David nebo Max, že jsme se o tom bavili ohledně jako railu. Že jako když víš, jak ty raily jako jezdit, tak tam to není o hodině, že to tam zkoušíš. Tam prostě do toho a asi už jako. Tam byliš. je to spíš, že to co bych řekl. Takže když... on asi jako. To pak udělá asi rychle, ale prostě takový, jako že, OK, já no, tak se tady ještě předtím udělám tohle a, a nazdar. No, takže tohle jako za mě. A tohle je zase taková ta ukázka toho, že to je takový ten jako uhlazený skateboarding. Samozřejmě má tam brutální schody, vidíš tam i, i, ty pády, jako to jo, ale je to takový jako celý uhlazený. Zároveň, když vezmeš ten uh, Shine on, který natáčel TI, tak to pro mě třeba z pohledu jakoby filmařskýho, OK, on netočí na voko, to, to možná překousnu, že tam je tam ten širokáč, i když mi to sere, že tam není klasický rybí obron. Ale, ale prostě, když to vezmeš takový ty jako jednak z pomalovačky, různý jakoby záběry na dlouhý skla, který jsou prostě nějaký jakoby detaily a to, tak tohle to mě baví. A tohle to ten Nike zas naopak bylo trošku vrácený zpátky do takového toho skateového stylu, že tam byly sérky na voko a jako za mě fakt... Pár draků? Jako za mě asi jo. Protože jsem tam viděl věci, které jsem prostě v životě neviděl. On zase posunul jako tu laťku těch techničnějších triků na větší raily. Zároveň se mě i líbilo, že to nebylo jenom v railech, ale měl tam i jako flipy ze schodů. Třeba jak tam dělá, no, tady nějakoby ze schodu, ale je to přes rail, jako ale dělá flip do downhillu. Jo, přes, přes ten z toho dropu, jo, jo, jo. přes to zábradlí, někde tak. za barákem. Nezabaráka ještě backy přes svoji motorku do downhillu. No, ve switchi, je to, to prostě, se jde. Jako, no a to je zase, že jede takovýhle downhill ve Switchi, v Krakiářská a hmm. vole. Ale ta, jo, už tam byly i ty flipové triky, že to nebylo jenom technika, tam byla, jak to je potom jako na tom, jak se jmenuje ta haba. Uh, klipper? Klipper. Ta, no, takové to, to jsem tě přesně říct, jako že. Jako, v tom pártu si řekneš, OK, dobré, měl tam jeden rej, udělal nolý nosl, pak udělal nolý kruky, tak říkáš si, bude tak jako další spot, a přichází třetí trik a to samé bylo skleper, že jo. Udělá switch frontel, pak udělá no, yeah, co, nohel backtail, říkáš si, OK, a, najednou tam přichází třetí trik. <laughs> nohel switch front five, OK, to proč je Prostě ne? jako... Jo, za mě jako asi taky nejlepší pár, to jako to se týče triku, takhle. Jako stylem ne, uh, myslím si, že Dost lidem zavřel hubu, právě tady tímto pártem, že ten předchozí pár, ten Shine On, uh, což původně mám pocit, měl vz, měl vzniknout vlastně film nebo nějaký dokument o něm, že vyhraje Olympiádu, ale to nevyšlo, takže myslím si, že kvůli toho vyšel jenom jako pár, mm. jakože B-Side. A <kým> už jak začíná ten pár, ten nový, tak uh, jo, Rick Ross, tak si řekneš, ty vole, OK, let's go. A to, to, to je další věc, že u tohohle mě baví i ten soundtrack. Jednak ten Recruit, pak tam je uh, Travis, Scott. Travis Scott, že. To, a k němu to prostě sedí. Jo, on prostě ještě jaký. Uh, No, ne, že bych to jako nějak jako viděl, nefilmoval s ním, ale jak se prezentuje a to tak takový ten styl, ho toho jako. Podle mě ani nemusíš řeš, řešit nějaké licence, protože to podle mě nemusíš ale... Právě, já si myslím, že on jako zavolal Trevisovi: Hele, budu mít takový video na YouTube, ty vole, můžu tam dát tvoji písničku asi. <laughs> ale to, takže celkově, celkově mě to fakt jako bavilo, ale zase je to jako 100 lidí, to chutí a uvidíme, protože zase je to jo, taky několikátý pár během tohle roku. Je to prostě jasný kalkul. Tady jako v tom asi není třeba se nic nalávat, jako když to vychází takhle, tak to je jasný kalkul. A teď otázka, jak se k tomu jako postaví hodnotící, ať už to budou lidi, nebo to bude trešer, Ale otázkou, no, protože on jako no, nemusí mít úplně takový to renomé toho skatera, jako korový jako skatera. No. Ale on zavírá tu hubu, ale stejně to asi jako... Není dostačující, ale uvidíme. Jako, já bych mu to přál, to jo. Ale že tvé, to je tvůj horký favorit. Jako, můj, můj favorit. To, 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 toho typuješ jako vítěze? Mm, já si myslím, jako, nebo takhle typuju. Já bych si přál, aby to jako vyhrál, protože už i jenom tím, jaký teďka měl ten úraz, nebo má, jak se z toho dostává, že jo, tak si říkáš, ok, tak od toho teďka bude na chvíli klid. Prajer to tam sype ty vole jak batě a cvičky. Že jo, Takže to je jako docela hustý, že měl tolik matroše, a teď otázka je, jestli to je právě tím, že měl o něm být nějaký ten dokument, který prostě je, ale jako od začátku do konce jako brutálně. Hmm, tak takže... tak. Jakože za mě mega respekt. Jako přijde mi, že jako Nijak je nejlepší skater prostě planety a má odežděno i na streetu, takže víceméně jako už nemusí. On nemusí jít na street. On i, st i ty street vyhrál všechno, takže, ale stejně tam jde i po těch jako uh, rakvích, které se dál stejně tam jde a dělá prostě jako nesmysly, no. Jako cením. Uh, asi, jak jsi říkal, že nemá takovéto to jméno jako un... Nemá taky to renomé toho jako real, jako kórovýho, <coughs> jako Thrasher No, přesně. Jo. Jako když se řekne trasher, tak si nepředstavíš tak. Nejček, jo. Když se řekne trasher, tak si představíš ty, jo, já nevím, kdo Mason Silva, Milton Martinez, uh, Mark Suchu a tedy iShot a tak. No. Takže uh, myslím, že kvůli toho by mu to nemuseli dát. Uh, jestli se bude pohlídat jenom na skateboarding a i teda na ten business, jak jsem zmiňoval předtím, že jako, rozjel značku celkem hodně, uh, jede mu ten disorder jako dost, takže nevím, jestli víš, vlastně vzali i teď Clive Dixna. To nevím, ale chtěl jsem dát takovou vsuvku, jestli jste neviděli na Berixu, byl celý týden vlastně s Nigerem, že tam bylo video ohledně jeho úrazu, live on video, jak celý to ten vlastně jen. Ten. Takže asi sedm videí a tam vlastně probírají, protože tam je i jako ta rubrika Trajectory a tam probírají vlastně tu značku a frajeři to spustili a úplně to vybouchlo, že jo. Takže tak mus... má jméno na to, samozřejmě. aby se takže to jako jestli, jestli, tam, že... jestli, tam, jestli tam, jakoby, i ta, ten, ten biznisový pohled, tak třeba by to tomu pomohlo. No. Mm. Takže za mě, za mě je typ takovýhle. Mm. Za tebe? A já jako... ty vole, si to v něm úplně kroutí, ty vole, jako řekl. Takhle, jako dokážu říct, komu to přeju a <laughs> dokážu říct... Prostě to řekni, ne, ty vole. Takže za mě Tyšon ne, protože už vyhrál. Politik, tak ty vole. <laughs> už vyhrál, takže to bych to nedal. Ale taky cením. Mm, to myslíš? <laughs> ne, za skateboarding asi najde, jako to se nedá překonat. A za to, jestli si to zaslouží ten člověk, tak si myslím, že to je louí. Za to nejenom tento rok, ale obecně ještě rok předtím a rok předtím, tak Přijde mi, že za tu dobu, co dostal boty vlastně pro model u Converse, tak se dostal úplně, jako jeho jméno šlo tak nahoru, že <coughs> prostě vidí, že jeho boty jako na hodně a začali ho víc cenit. A... Přijde mi, že není ani takový, že je strašně skromný, jako ne, že by to byl nějaký felák, ale podle toho, jak se vyjadřuje, jak, jak, jak o něm všichni mluví, tak si myslím, že za tu skromnost, za to, jak vlastně za něj mluví skateboarding a na nic se nehraje, tak už to jemu. Ok. No a kdo je váš typ? na skatera of the year celosvětově? Napište do komentů klidně se tam jako můžeme trošičku o tom pobavit. Jestli jsou nějaký další lidi, další skateři, kdo by ještě mohl jako o to usilovat. Tý funk možná ještě. Ten teďka sešká, má no. taky vlastně nový, nějaký part mu vyšel. Takže dejte vědět. A stejně tak by nás možná i zajímalo, protože vlastně jako okay, blíží se konec roku, tak jestli máte i nějaký typ, kdo by mohl být v České republice nebo na Slovensku. <laughs> Skater roku, tak pište i o tomhle dokumentu. Kdo by v České a Slovenské republice za rok 2022 měl mít titul Skater roku? A možná v nějakém další z dalších dílů uh, se to můžeme rozebrát, uh, protože tady potom samozřejmě bude i tráva, budou tady i další lidi, možná trošku předbíhám, ale taková lákačka, tak se to můžeme probrát. Uh, jednak vaše typy, ale samozřejmě i typy, co tady budeme takhle jako uh, vyloženě se bavit. Takže uvidíme, no, kdo, by, kdo by mohl být. Vaší hmm. vydává Part. Tak, a to je taky jedna z novinek. <laughs> že uh, myslím, že to je 14. Uh, jo, 14. To tady 14. Nebudu, ale jo. premiéra. myslím, že v Bike Jesus. Jo. Bude tam i sit, uh, nějaká nová montáž. A Jonas. Tak, uh, a Jonas Dater, no, tak to bude bomba, jako Jonas jezdí nejlíp. Jo, jo. A jako Paší, samozřejmě. Jonas taky, no. A Paší vlastně bude mít uh, part pro Mystery skateboards. Takže to je vlastně taky taková novinka a potažmo pozvánka, abyste 14. 12. dorazili. V popisku najdete, najdete link na událost, abyste se tam mohli přijít podívat a podpořit. Takže to si myslím, že je takhle jako z těch novinek za poslední dobu takových těch jako nejvýraznějších asi všechno. No. Pokud je něco, co si myslíte, že jsme teda neřekli a lidi by o tom měli vědět, tak je klidně napište do komentu, ať se o tom dozvědějí, jestli to za to stojí, jestli to je nějaká mrtka, tak tam vůbec nepište. Vlastně prostě, se prdel. <laughs> Pište prostě, co si myslíte, že je za vás prostě to, co je teďka aktuální, co je nový, co by lidi prostě neměli přehlídnout. Až ty ještě něco, co bys chtěl takhle jako zmínit jako novinku? Ale když už jsme u toho Česka, tak si vzpomínám Socket video, kde jsem, teda jako ta premiéra byla taky v Mike Jesus. A to furt je jako ještě probíhá to kolo těch pr premiér, ne? Eee, Nebo už to TV neví, Podle mě už, jo. Já to, podle mě už to skončilo, ale no, to jaka, není online, takže no, možná, no, možná, taky že v Brně, v Brně, Aha, ok, ok. No, a nevím, jestli ještě nějaká další, to, to bych, to bych kecal, ale možná se podívám, když tak ještě dáme na to, uh, ale to, to právě nebyl. myslím, že není ještě jako online. No. A ty se neviděl, že? Ne, neviděl právě. Ale jako, Ustí. Je, jako jako, jako na, ustí. na to, že jsme v Česku, tak fakt jako kluci uh, si vzali jako k srdci méně někdy více. Uh -huh. uh, a jako co trik, to vlastně bomba. Jako fakt na Česko, super skateboarding, ať už to je, já nevím, Štěpán a další, tak no, i Adam, má Vojta? M, Vojta tam má bomby, No a Adam a Adam fakt. Křižovenský, jako Křižovenský ten. To to je frér ze, to, ze Slovenska. To je teď je v Praze a tak jako kreativní člověk. Je to Making King Rail. To se moc nevidí, ale nechci, nechci taky jako. I když teda Karl Reichl třeba takový jako jeden Rail down, celá jako dlouhej, u kterého já jsem teda trošičku zvažoval, jestli to do videa dáme, kvůli tomu odjezdu ale nakonec jsem byl přehlasovaný, to jsem se natáčel tyhle. To si pamatuju, to byl asi nejlepší real, co jsem kdy viděl v životě skateovat. Ale je to jako hustý samozřejmě. Ulet. jako to by ti vůbec nenapadlo skateovat. To je přesně jeden z těch spotů, který si řekneš, tak tady jsem se jenom chytnul. A si pamatuju, jako Karel přišel z práce, bylo třeba, nevím, pět hodin a tak jsme přišli, hele, mám tady vyhlínutý jeden rail, ale nevím, jestli to bude skatevat, tak jsme tam přišli. A říkal, no, tak to je on a my. fakt to. <laughs> a podle mě ani neplánoval jet dolů, jestli si pamatuju dobře. Když chtěl v, tý, v tom mezipatře vyskočit? No, myslím si, že jo. A udělal jako pětkrát třeba grind, Honzík zkoušel ještě board slide. A pak najednou jeden pokus jako jel dál a jel a dál, až dolů. Dál, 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 dál. <laughs> Proto jsme tak řvali, že jo. No, okay, to bylo okay. mega. No, jsme tady... mohli spát, jsme mohli spát třeba týden, jako. <laughs> Fakt. Vůbec jsme na to mysleli, jako, že to stalo. <laughs> okay. takže Socket Video, teda není online, ale teďka už asi... Snad do konce roku jako bude, ne, co myslím. Bo máš info, nemáš info? Nemám, nemám. Nemáš. Takže to jsou takhle teda ty novinky. Takže jestli takhle nic nemáš, já už taky nic nemám. Za nás, co se týče teda témaťáku, novinkovýho za poslední dobu, tak je to asi všechno. Jak jsem říkal, klidně napište do komentů, co je za vás ještě nějakou novinkou? Nezapomeňte napsat váš tip na skater of the year celosvětově, kdo by měl být. Zmiňovali jsme tady takový tři, tři adepty, ale klidně teda napište i za Českou republiku, kdo by měl být skater roku, nebo Českou a Slovenskou republiku, ať to je, to si myslím, že se může brát jako v jednom, ať můžeme tohleto taky probrat. A vidíme, koho v České republice lidi vlastně vnímají jako skatera roku. Mm. To mě docela zajímalo, takže si myslím, že, jako, že tady budou takový jako různý různý tábory. <laughs> Takže děkujem, že jste dokoukali až sem. Uh, co se týče nějaký podpory, tak jak moc dobře víte, bonusový obsah najdete na webu Hero Hero, jak to říká Sádra, Já jsem to řekl to je stejně. <laughs> Hero Hero, podcast Switch. Ten jsem se úplně jako vyhodil, vždycky nevím, jestli to je Switch podcast, samozřejmě všechny linky jsou v popisku. A kde je teda bonusový obsah, můžete nás podpořit, všem, kteří nás tam podpořili, tak děkujem. Pokud nás chcete podpořit ještě jinak, tak to nejjednodušší, co můžete udělat, že volajkujete to video, třeba napíšete nějaký koment a dáte samozřejmě odběr. Takže za nás je tak takhle vše. Já ti děkuju, Dané, že jsme to dneska uh, probrali. Já děkuji, že jste mě tady pozvali a mohli jsme si popovídat o skateboardingu. Takže tak. Yes. Já si myslím, že to není naposled. Vidíme, to, to, záleží na vás. A záleží na vás, jestli tady Dané chcete ještě vidět. Ty, tam přijde ten kouř, ty vole, to jste... Dělám si půjde. To je všechno, hele, mějte se. Čus. Čau.